Zdravím vás na mém kanále, kde společně rozbalujeme různé zásilky z Číny. Dnes pro vás mám rozbalovačku z AliExpressu a v balíčku se ukrývá lehací vak nebo lehátko. Lehátko jsem koupil za necelých 350 korun s dopravou zdarma až ke mně domů. Ceny se neustále mění, takže vždy doporučuji hledat a zkoumat konkurenci. Odkaz na lehátko nechám v popisku videa. A docela nechápu narážky některých lidí, že když něco rozbaluju třeba z Banggoodu nebo z Gearbestu, že to tam mají drahé a tak dále. Lidi, vždyť já nikdy nikoho nenutím kupovat přímo tam, já jen ukazuju daný produkt a jestli ho najdete třeba na AliExpressu levnější nebo na nějakém českém e-shopu, to už je na vás. Tady na tom kanále nejde o to najít úplně nejlevnější produkt, to ani není možné, protože než produkt přijde, než ho natočím, tak ty ceny jsou už někde jinde a jiné obchody ho začnou prodávat třeba za jinou cenu. Spíš tady jde o to ukázat, co vlastně přijde a jak to bude zabalené. Plus inspirace pro lidi, které nevědí, co třeba někomu koupit, nebo vůbec nevědí, že taková věc existuje. Co se týče toho, že rozbaluju poslední dobou jen dražší věci a že už vůbec nejsou levnější věci, na to můžu říct jen to, že každému nevyhovíš. Když jsem rozbaloval levňácké věci, tak jste psali do komentu, ať rozbalím dražší, když jsem začal dražší, tak jste začali psat, ať rozbaluju levnější. Asi to budu muset nějak střídat, proto dneska máme levnější. A to je asi pro dnešek vše, co mě trápilo a co jsem chtěl říct. Vlastně ne, ještě mě docela deptá internet od O2, který jsem si nedávno pořídil. Takže určitě nedoporučuji kupovat internet Optimal od O2, protože nejdřív měsíc a půl jel jak má, dokud ho můžete vrátit a pak když ho už nemůžete vrátit, tak jede o polovinu míň a někdy i hůř. Přitom signál je 100%, takže na to se vymlouvat nemůžu. Tak teď je to vše a teď to lehátko. Výhodou tohoto lehátka je určitě jeho velikost a jeho váha. Díky tomu se ho snadno vezmete třeba na festák nebo když pojedete pod stan a spoustu lidí ho bere k vodě na opalování. Druhou výhodou je, že se snadno nafoukne, nepotřebujete žádnou pumpičku nebo ho složitě nafukovat pusou. Stačí správně otevřít obě poloviny tak, aby se do nich dostal vzduch najednou, dostatečně naplnit vzduchem, aby lehátko bylo pevné a je hotovo. Jak můžete vidět, já jsem si s tím trošku musel poprát, ale nakonec jsem přišel na to, jak lehátko správně otevřít tak, aby se dostal vzduch do obou polovin zároveň. Potom se vše uzavře tak, že konec zarolujete a zacvaknete přesku. A když už lehátko nebudete potřebovat, otevřete přesku a z druhého konce vak začnete rolovat tak, aby se vzduch vytlačil a ve výsledku budete mít malý serolovaný váleček, který dáte do vaku. A to je pro dnešek vše, dneska vás žádat o lajky nebudu ani o odběr, ale chtěl bych vás požádat o sdílení tohoto videa. Chci se podívat, jestli to bude mít větší vliv na statistiky tohoto videa. Všem děkuji za podporu a čus. Things that I say.